Čus, já jsem zpět s novým videem a docela dlouho jsem neměl žádný video na endurovém kole, takže dneska pojezdíme nějaký traily tady na domácí půdě a nejsem tady sám, dneska je tady se mnou velká legenda, vzácný host Michael Mároši. Zdar! Zdar, trialová legenda, jo, bacha. A Michael, samozřejmě toho jste mohli vidět v minulém videu z Chinese Downhillu, jeho jízdu a samozřejmě taky pořadatel téhle divoký akce, takže jak jsem říkal, velká legenda, velká čest, že si můžeme spolu pojezdit a nebudeme už kecat a jdeme na nějaký traily. Oh man, Jakob Wenzel! A jdu za tebou. Teď levá, levá, levá. Bacha, bacha. Pohodě. Končíme, tady oce. Jo, jo. Pěkně jsi to čet, ty vole. Jak v knize. Ty vole, na to, že to jedeš na oči, ty vole, tak... Tak jsem zvyklý, vole, většinou jezdím všechny traily jednou, když jedem do finálka nebo takhle. Teď si dáme jeden takový trailík, který jsme ještě nejeli. Je to taková novinka, takže to bude na oči. Tak uvidíme, jak se tím probereme. Tak já jdu první, jedeš za mnou, ne? Jako vždycky. Yes. Už si to nepamatuju vůbec. Musíš koukat o zatáčku dopředu, vždycky pamatuj. Jedem? Yes, man. Tak jedeme. Zhůru dolů. Wow, dobře to tady plave teďka. Tohle bylo dobrý zatím. Uá, trošku je to navlhlý. Lehce to klouže. Tak tohle bylo dobrý teda. To bylo fajn. Fajn, fajn, fajnový. Hráli nám hity tutový. No a teďka si dáme ještě jeden závěrečný trail. Tak nechám Michaela jet prvního a budu ho následovat. Pak se možná nějak prostřídáme, uvidíme. Tady je to takový kamenitější, takže tady to bude asi trošku taková větší technika. Tak jedem. Ty vole, trialovka, dáme to. Ty.
Oho. Ty krása, tady těch volných kamenů milion. Je to hustý, o ty vole, tady jsem to skoro do tebe nahulil. Yes. Tak jdu na špici. Doufám, že nepůjdu na držku hnedka. Uhol. Tohle je jako ostrý docela. Člověk nechtěl jít z toho svahu dolů jako. Nebo tady třeba. Jo, pěkně ho roluje. Doleva se radši nedívám. Ty vole, jo, no. Tady nechceš jít dolů. To je moje řidička 80 česky. Zkrácený tuk nerostal do řidítek, ale do maličko. Ty vole, tak opatrně hlavně. On tak je vidět, že jsi byl na rampage, jako dropy nejsou problém. Wow. Pěkně. Hele, tak to už bude pro dnešek všechno. Dneska to bylo opravdu takový surový trailový ježdění a mám fakt radost, že jsme si tady s Michaelem zajezdili, že to vyšlo. Taková lyžovačka to byla dneska. Bylo to fakt parádní, super počasí, takhle na začátek sezóny. Takže já doufám, že vás to bavilo a to už bude pro dnešek fakt úplně všechno. Tak se mějte pěkně a příště zase na viděnou. Čus!